Lásko, co kdybychom si dneska udělali krásný den? Půjdeme někam na obídek, procházečka, romantika, nebo třeba společná masáž. Co to máš na sobě? Prosím mě, koupil jsem se nějaký volnočasový oblečení, jenom víš, tak abych při studiu, aby mi to neškrtilo, netáhlo, aby to bylo pohodlný, tak je Paťu, že na skripta, víš? Rozumím. Takže ty mi dáš asi košem, viď? Jáčku, tak já se musím učit, studovat, víš? Ale učíš se pořád. Jako pořád si s těma mladýma kozama. Ale prosím mě, mladý kozy, co? To... Tak až tanková trošku. Ne, prosím, jenomže mě prostě, víš, mě prostě podržej, chápeš to? Hele, učil jsi se předevčírem, učil jsi se včera, to je pořád dokola tohleto. Chceš mě vůbec ještě? To víš, jo. Miláčku, to víš, že tě chci. No, lásko, děžiš, jak já tě chci. No, ale ten titul taky, víš? No, tak já pádím, jo. Čau. Celý pořad exkluzivně na Vojo.